Tamhle doprava? Řekni mu to. Proč pořád já? Ty mu to řekni. No, chceme se milovat. Milovat jako... milovat? No, jako milovat. Takže asi do nějakého penzionu spíš, ne? Ne, to musí být za jízdy. On to má nejradši za jízdy. Za jízdy jako... za jízdy, jo? Jako za jízdy. Tak jo? Jste hodnej.